sa na scénke pobavili. Mohli ste počuť aj vtipné hlášky nášho profesora, na ktoré sme si už zvykli. Pobavíme sa aj z nich vždy, aj keď dostaneme 5. Nebudeme dlho rozprávať a pomaly prejdeme na hodinu praxe. Prax sme mali po minulé 3 roky a tento rok nám chýba, lebo to bola 3-hodinovka, na ktorej sme mohli vypnúť a trocha si oddychnúť. Samozrejme, aj na praxi sa prihodili vtipné situácie a veľmi často sme sa pobavili na výrokoch vyučujúcich. Tie nám utkali v pamäti a so smiechom na ne spomíname. No ja myslím, že na scénku je všetko pripravené. Poďme. No tak kluci. Co to děláš? Chceš blbej, alebo má nějak to koncerták, nebo co? Nastupte si, jo? No, protože jsem nastupil, nedal. Ani já. Vy jste snad blbý? Jste došli z nějaké kravády, nebo co? Pan profesor, študenti 4E si pripravené na hodinu praxe. Chýbaš tam. Jo. Pozri se na sebe, jak vypadáš. A ty? Co tu máš na té hlavě? Sadnou, pojďme. Ale kluci, co chybá? Tam. Kdo? Tam. Tam. Okay. Takže, když budete chtít něco zapnout softkou, tak se mě zeptejte, jo? A pan profesor, můžem zapnout pajkovačku? Ale, neptej se mi takový ptákoviny, jo? Okay. Dnes budeme hrát, teda parkovat, jo? Tady jsou součástky, jo? A i ty. Ale, co ten tady dělá? Drhni ho. Ty jsi opilej? Ty jsi žuroval celou noc, co? Pojď pajkuj. Si tu daj. Oni všichni vybereme. Co bereš? Stejně ti to bude k ničemu. Ty, co tady byli před vámi, už všechno rozkradli. Tady už nic nezůstalo. Hele, jsi blbej? Co tady funguješ tu kalhonu? Jak se jmenuješ? Čaje, jo? Čaje. Jsi špeťák nebo co? Ty padni na vecko, vem si pytlik na halu a tam to dělej, jo? Ne tady, rozumíš? Ano. Čaje, ty jsi takovej debil. Kdybych jsem tady přinesl cigára ze župčan, tak mám více rozumětý, jo, to si zapamětaj. Vybačte. No, to tak. Pan profesor, už mám. Tady. Jak se jmenuješ? Úsolský. Jak? Úsolský. Úsolský. Ty jsi gůl. Ty čáry má zatáhne, když tady do ležu, ne? To je opravdu. Padni. Bude to přijano.
Potom. Ale ste sprostý ako tágo. Víš, co je tágo? Áno, viem. No vidíš, aspoň něco znáš. To jsou tam. Je to tak. Jsi svoboda, jo? Ano. Svoboda. Když bych potáhnul opici za mnou spál, tak tohle by udělala jako ty. Vodko. Vypadni. Jsem tak koupil. No myslím, že čas. Začneme prátat, jo? Doufám, že všechno tady zůstane jak bylo, jo? Můžeme to zjistit. Tak pojďte se nastupit. Ale tady chyby padilo. Jo. Máme, no. Víte co? Ne. Tak já vám to dobře řeknu. Když se vás bude někdo ptát, nikomu neříkejte, že jste z této školy, jo? Nikomu. Radši klamte. Neříkejte pravdu. Odchod.